Klapka. Ne, to je dokumentace, Martin, jak jsi to točilo. Dokumentace naší neschopnosti. Neschopnost se dohodnout. Jdeme do Hollywoodu. A přichází velký výtahový nož. Víte do štábu. A jsme tady. Přestupujeme na linku a... Úsměv a mávat. Super. Tak jo, nahráváme. Do prdele, já stupnu. Nech to, ať to natočí klíma. Jestli nás tady někdo může buzerovat, že točíme takhle nejdemokratická země. Jo, svoboda pro mě. Tak jak bys jako prošel? Já nevím. Zoomuj se, potvoro. Odzoomovat, to je ono. Jo? Ten materiál do filmu o to... Prostě zkusíme. Počkej, zazoomuj. Jak to půjde. Tak no. Pojď. Počkej. Bych to udělal ne, takhle. No přesně, to je ono. A teď to zkus oddálit. Zkus to oddálit, Honzo. A budeme to muset dát výš v momentě, kdy to dáme oddálit. Dobrý, Dané, dobrý. Ještě jednou to zkusíme několikrát. Pak půjde na ostro. Budeme zabírat chodník a odno to vleze. A nebo můžeme prostě... Ty to natáčíš, pozor. Aha. Ježíši, ještě jednou. Perfektní si myslím. Tak jo, pojď mi. Hlavně buď přirozený. Co ten konec jako jak odcházím neudělat tady na letišti? Super. No třeba tohle se tam dáme. Ale jako udělat třeba nazdar. No ale tak aspoň jako by tam bylo z té školy, že by to nebylo to školy. Jo, ne, to je švěd. Nebo jsem moc blízko? Vystrčil tam prst. Nejsem tam vidět, že ne. To už nek normálně. Hele, přišel jsem na to jak plavu v sepě, to úplně stejno. Tak jo, dneska to máme natočený, fajn. Začni si kdy chceš. A kačka zdrá. Jedem prostě, jedem rychle. Jeď. Jeď, nezastavu. Já jsem to skoro neslyšel, tak to můžu. A jsem tam taky. Jedeme to? Počkej, lidi, já potřebuji na co, na něco, jo, prostě, jo, jedem. Karde, co to? Ty vole, já jsem negr, já jsem pouliční negr, rozumíš? Tak, je to už nahrávaný, jo, tak až vody jde to, až vody jde. Nebyl bolst, co za. Já jsem to stopuji. Tak nemusíme to přiblížit, když půjdem blíž, a nemusíš to chtít větší přiblížit. Ty jo, kačka, jako fakt hodně není žádná blbá holka. Pojď sem blíž, Dané. Jack Sparrow. Jack Sparrow style. Oni to neumí. Neumíte to. To fúzi prostě. Jeden čas, aby vykoupil z dveří a pak teprve vyšel, nebo ne? Ale on rovnou půjde, že? Ne, ale aby vykoupil z dveří ze záchodu a pak teprve to. Hele, hlavně tam má, pak ono je to stříhaně s těma závěrama z hledišť. Já vím. To je v pohodě, my ještě nenatáčíme, počkej. Jo. Můžete domů. Hezký, kdo to přines? To je klíma. Nebo koho? Martina. Takhle doma, kdo mají něco takové. Taková domácí kamera. No, to je super. A budete ještě i jiné než to. Takže to asi točíš. Jsme byli na letišti.
letišti. Ten záběr, pane profesor. Dokumentace. Klapka. To vydal. Ne. Tak mi to. Tak to bylo slabý. No comment. Cenzura. Jak? Aha. Takhle se chová naprosto stabilní kamera. Jenom posadí se hejbe. No, jiné skřínky. Na staré, měli dle kurva. Kamera je moc blízko, nejsou tam... Tyhle, kamera nejede. No, jenže je moc blízko. Ty seš blízko. Je to moc blízko. Špatný záběr, číslo 248. Můžu dělat to. No ty jdeš výborně. A to jsi zpomalil, Dane. Takže... Chtěl bych si tyhle ty celý demokratický, socialistický... Natáčecí den číslo 358, závěr 6. Kraky se rozkrádají. Jejich ideologie nefunguje. Tenhle ten je cholerický. Já jsem cholerický. Říkám, že je cholerický. Já jsem cholerický. Nahráváš to, prosím. A ještě na to hrdej, ty vole! Dales! Do prdele, na nová čuto! Ježiši Maria, už jsem zajíkala. Dobrý! Úplně jinak roky. To? 255. Jeden na ostro, kde je hudba? Hudba? Chází cameraman. Teď ticho, držte ho buš. Hudba je to. A není slyšet. Ticho. Ideální záběry. Ano, Dan ukazuje, jak se to tančí. Natáčí se. To je docela málo, to bych chtěl dál. Kde je tak šiltovka? Počkej. Kde ten to utáhne? Tebe kameraman teda kurz. Vydrž. Není nízko, ty vole. Není. Je to fakt nízko. To je jako rád. Ty vole, ne! Honzo, ty vole, tam jsou... Čiže, tam jsou jenom dvě. No prdela, vám to natáčí! Dál takhle vodost dál. Ne od centiák, ty vole. Prdela, jsi tady mluvím, nikdo nebude mít zapný žádný. Kdybych chtěl, tak až tam na ten konec toho hřiště. Tak sám jděte. Jděte tam. Jděte. Ale musíš mi říct kam. Jdou. Dobrý. Na tu kameru. Jo, vidím veště. Takhle je to dobře, ne? Jo, teď je to dobrý. Tak se připrav! Wow. Opa, kam tam stáš?
Takže po menších komplikacích se nám bazén krásně vyprázdnil a můžeme začít natáčet. Takže jo, tak to nemusím dělat tu panoramu. Ty to nahráváš zase? Vím. Jo, tak to. To on je ve skutečnosti úplně nezajímavý člověk. Počkej, nech to nechci. Se jenom koukám na... Jo, jasně, ale čas. Šup. Čejka má taky své dny. Pojď. Opagán style. Opagán style. Odevírej víc tu držku. Výdržku. Tak jo, dáme to ještě několikrát. Tak zalez a vylej si. Tak jo, jdem na naši scénu. Jdeš pod vodu a prostě přes něj se uděláš to, no, a to je vlastně celý záběr. Borvaň style. Dane, ty jako zády k němu. No takhle, a takhle jdeš dozadu. Takhle cvákáš dozadu. Takže jdi spíš, počkat, aby nám nebyl, jdi spíš trošku jít. S tímhle směrák ukazuju. Ne, tom tam zůstává, a tom se ani nehne. Dan jde tam, tamtým směrem ještě, to je moc, zase naspátek, tak stop. A půjdeš jako směrem na to macákat, jo? Možná můžeš jít trošku dopředu, aby to nechlák, jo? Jo, perfektní. Je to ready, točí se. Sto, cvákni. Rohlík s marmeládou. To je celá naše reklamační snímka. Můžete. Reklamy i z amatérských studentských tům. Zase jenom reklama a reklama. Rohlík bez marmelády. Klímo, jaká je znělka letošní olympiády? Tak šup, k bloku. Uděláme to i s takovou tou znělkou. Jdete tři? Au. Tak si stoupněte za ty bloky takhle, jenom za bloky. Pak půjdete na bloky a pak do vody. On your marks, get set, závodní Martin Kliment se drží stále vepředu. Toto vypadá na rekord olympiády. Snaží se ze všech sil. A plave k cíli. Vypadá to, že má jasné vítězství. Ostatní dva svačí. Záběr na vítěze a Kliment vítězí. Není reklama. South Korean Technologies presents new Samsung. Bleh.
Tak jo. To bylo dnešní šílené natáčení. Šílení netaneční krásně. Začínáme zkouškou člunu. Honzo, asi ne, se na to nepůjde postavit, co? Ten debil mi odnesl boty. Ty krávo. Honzo, si sedni. Ale padla, padla do prdele. Myslím, že tady budou nejlepší nepovedený záběry. Jo, bude, no. Spadne do vody, tak když jo, spadne, tak to bude nejúspěšnější záběr. Na mě to natáčíte úplně všechno. Dane, zkusit postavit. Já si srandu. Jo, brejle a gel potřebuješ. Jo, ještě asi jdi na břeh. Ze zákulisí v naší maskérně. Je to jenom gel? Ale tohle je nechutný. Chci říct, že můj gel je nechutný. Vy jsi jít do faktoru strachu, Lucka. Kurva! Co to? Já myslím, kurva, že padá kamera. Kurva. Já budu pomoct, ne. Ne, ty stojí. Promiň, Honzo, zrovna. Cože, padlo? Tvoje padlo! Ježiš, to ty dělá prdel. Kde ho máš? Na dně oceánu. Kdo ti to vyloval předtím? Já. Prostě úplně... Kde tam kýtí? Kurva! Prostě musíš pět dozadu. Aaaaah! To leželo. Oba je to má ležet, tak úplně. Já to tak no, prostě úplně to nežeberem, aby to čistě bylo úplně. Zároveň se s tím nějak ne. Myslím, že to úplně bylo. Mě svedli úplně dozadu. Asky to voní, je to. Ale čemu plavalo? Duffy! Tak jo, přišli jsme o jedno pádlo. Jako bez prdele? Bez prdele. Tak já ho pak vyzvedu. Ale jak to je pás dálky? Nasaď si ty brýle. Já nevím, jak to měl předtím. Duffy, ty prase. Ty vole, kde je Dan? Takže dobrý. Takže dobrý? Fuj, já si to chci umej! Samozřejmě to tu nikdo nestop. Tak jo, už jsme přišli o jedno pádlo. Kurva, nech toho. Jak je tam velká hloubka? Neskoušel bych to. Dobře. Musí být taky v záběru. Tak si to si natáčí. Pojď z profilu ještě. A zkus si dát ten kruh kolem krku. Ale to je moc blbý profil. Otoč se odvráceně, no. To je spíš záda skoro. To je záda. Ne! Prostě, že jdete nechci. No, tak jsem si to představoval. No, ale všichni tam jdou prostě. Já vím, že zítra to špatně řekl. Protože zítra nám to vysvětloval, takže máme dělat takové ten čtvrt. Dane, si to je zítra. Jakoby ono to je první, dvou čtvrtce, ale čtvrtce. Už to pak ne. Co je? To trošku strašpíte, liď? Taky. Dámy a pánové, věřte, nevěřte. Debil se zabil. To je, vole, tam jsi to hodil. Tam někde, jak seš ty? Hele, ty vole, já ho mám. Ne, to je šiká. Pauza a apríl. Já už jsem zase mám chvíli. A po hlavu už nejdu. Dan nechce navázat pohlavní styk s vodou. Co prdele? Vůbec se mu tam nechtělo až po hlavu. Takže se nekonal pohlavní styk. Já jsem chtěl zjít čaj v termose, protože se tu ani to zaučil, ale pak jsem na to zapomněl.
tam vleze dobrovolně. Ježiši, to je magor. Tak se ale mohl aspoň najít, když už si tam lezl, ne? Aaaa, do piči, útok na kameramana. Já vím, ale já nevím, kde přesně se potopilo, a tam už jsem dál nestačil moc. Pěkně to mravenčí. Jo, to teda. Nová uvádí skákající kozy. Nesnáším bulvár, víš? Nesnáším bulvár. To si takhle jednou kurva vzal klíma pádlo a hodil mi ho do člunu, protože ho tamhle ten mamrd zničil. Takže... Takhle ho rozkřápnul, debil jeden debilní. A pak ho hodí do člunu a udělá mi tam díru, se snad posral, ne? Bulvár! Natačíš to na stranu, víš o tom. No na začátku jsme měli člun, dvě padla. Na konci máme vyfuklý člun a zbytek jednoho padla. Na závěr našeho dopisu. Kurva! Píča. Musíte se jako zhodno, prosím, jdete jakože na koleno a na špičku, na koleno a na špičku, na koleno a na špičku. Je to úplně pohodě. A pak jdeš tak... To se srovná. Takže si to ještě jednou shrňme. Měli jsme dvě padla a jeden nafouknutý člun. Jedno padlo Honza utopil. Druhý pádlo Dan zničil, je na několik kusů a to zlomený pádlo jsem hodil do člunu, tímž pádem se člun úplně probodl. Teďkon seš v bagru, jo? Tak vylez ven. No, jenom vylez ven z bagru. Ty mě vidíš? A zamávej. Teď jsme to dotočili, ty záběry. Tamhle je náš slavný filmový štáb. Vítejte u pátého natáčení. Je to trošku komplikované. Jo, kabáty máte! Kabáty dolů! Kabáty! Kabát! Kabáty se mi už jako natáčíme? No jasně, za chvilku je tma. Bude to takhle. Ten stý. Hmm. Ještě hezky teplý. Klidně. Náhodou to nikdo na CDčku nemáte, že ne? Náhodou asi ne, Honzo, je mi líto. Tak to byl první pokus. Počkej! Co mě to se? Tak se dáme ještě poslední, nebo? Já, ještě bychom mohli. Ještě máme dost, ještě máme jenom trochu. A je to kratší než v tom, tak asi něco bude muset ještě dát přes to. Je to asi tak 10 vteřin? Pojďte to tam dvakrát, tenhle ten záběr. Jasně, já musím to dát všechny. Ještě tam pak sám do nechvíli to záběr, to dá. Jo, tak ty třeba samotnýho Dana. Ale měli je držet na volno, že jo, musíte jít víc od sebe. Jako takový, že to úplně... Hej, Terko, nechci ti radit, já se vždycky máš stupni někde tady. Jo, tak já, ale s tím nic nemůžu. To nevadí. Tak ne, ale bude to vidět potom. Hele, půjdou ta tvý rodiči na akademii? Jo. Tak to až blbý. Jestli ne, tak je to dobrý. Ale já ti ukážu, jak to děláš. Tak bych to chtěl zkusit, když si tak tam jde za nima troly. Ne, to je tady. Tak, chci si na to. No, tak teďka dám. Tak
tam dát, myslím, že... Ta ne, tady, tady, já jsem můžu říct, hůba dělá takhle. Ne, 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 ne. Podblíž, ale podblíž. Ještě ne. Ještě ne, pane bože. Tak pojďte. Tak jdeme všichni. To byl nářez teda lidi, fakt ta adrenalina. Snad z toho něco bude. Já jdu zde jen. Takže, počít, až řeknu tři. Jak se zaplatím, počtím. Tak zde musí ta reakce. Takže všichni odešli. Jo. Takže jedna, dívejte se do kamery. Už jako tohle bude záběr. Takže jedna, dva, tři! A přímo na ty tři už musíte, takže znova. Raz, dívejte, tak. Raz, dva, tři! Ještě rychle všichni přímo na tři, musíte být zároveň na tři. Raz, dva, tři! To je skvělý naprosto. Díky a teď tu druhou stejnku. Takže, tři, dva, jedna, jo! Takže, ruce nahoru, hned potom ty ruce dolů, jo? No. Ať to vypadá co úměrně na tom záběru. Tři, hnedka do, dva, jo. Jedna, dva! Skvělý, naprosto. Ne, to ještě je daleko. To skačkou si točila nějak hodně, viď? Teď už se tam jděte. Výborně, výborně. Teď. To je výborný. Jsi výborná herečka. Já tam nevím, já to byla strašně dlouhá doba, co tam mám dělat. Ne, bylo to skvělý. Ukážeš mi to nějak nebo... Jo, počkat, já to nám trošku... Ale jak dlouho v tom mám držet, nebo co? To se ještě ne, to už je... Kuru, no! Hej! Teď to bylo výborný. Teď to bylo výborný, teď vám to ukážu. Vy potom otvírej tu hubu, vy se otvírej hubu. Dobrý, dobrý. Zabereme si prezidenta Klause. Jo, aha, tak to je hodně v detailu. No, ono to nejde jinak přečíst, že jo. Natočíme si tohleto. Schválení, tak. Schválení to radši ne, to by nám neprošla ta tyč, to by nám neprošlo nic. Ne, já jsem to viděla, to je hezky ta tyč. Tak, ale můžeš jít. A pak si zatančíš celý gangam, ne? No, než musíme mít podobně jiné tu kameru, kterou to takovou vidět. Takže musíme určit, kde je střed zase, musíme mu říct, kde je střed. Jde, tak na toho fotočí se a teď. A pak se, že musí to vypadat, že to trailer na žem se bohrá. To není rovnou skrupu. Tři, čtyři. Jo. Jo, výborně. Dobrý, tak to dobře. Tak ještě? Jo, ještě. Chtěl nějakou epickou...
chce nějaký epický záběr takhle z tý, nebo takhle, prostě, jak je tady ta alej. Jak je alejský, jo, to může jako se alej. Ne, tak to jsme nějaký... Začíná natáčení. Dané, řekni prdel. Prdel. Výborně. Teďka točíme jenom vás, jak skáčete. Jak to vypadá, Honzo? Ukáž. Přesně takhle. Tak to pust. Jo, dobře. Prostě musíš to... Jako bys měli na diskotéce, nebo úplně oželaj, když to stíží úplně jako zvuk. Právě, proto to nemůžu tak efektivně... Takže se nacházíme v Panský. My se tady za Danem houpeme. Přesně tak. Proč myslíš? Autentické záběry z houpačky. Přesně. Klíma se snaží natáčet, ale nemá kameru. Ano, přesně tak. Utíkaj, utíkaj! Prozraď nám na kameru, proč nemáš kameru. Kdy máš ty? Chytrej kluk, do prdele! Koupan Gangnam Style. Ty to zkus přiblížit víc. Ono to se mnou nejede. Hej, však si to... Nejede? Chceš to namazat? To pojede. A tak to jsi posedal. Nejede to. Tak nic. Nenadávíme si, jsme slušný štáb. A vypal. Ale už se držel. Co jsi to přehnal, Richarde? Mírně, jemně. Jako kdybys tam vozil vlastní mám. A zdraj potom ze záběru. Ne, to bych nedělal. Ještě jednou. Jo, jo, jo. Dobré, dobré, dobré. Tak jo, pojď mi. Kamery hlavně. Pojď mi. Tak jo. Můžeš. Tak jo, pojď mi znova. Pojď, pojď. Rýšo Assassin's Creed 3 je sračka. Se fakt nedá hrát tohle. Richarde, přijď. Přijď, chlapče, přijď. No, ale a ještě jednou a jako přijď. A pak ještě tohle znáš nějaké to tlačítko. Oh. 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 Teď. Not bad. Not bad. Záběr na hodinky. Jo, můžeš, kdy chceš. Dělej ty s těma autama, dělej! To je jedno, kdykoliv. Ale dělej, ty máš celé. Honzo, ty stopneš tam, ten stopne tam, ten si stopne tam. Pro? No protože aby mu tam nejeli před kamerou auto. Je to vyštěný. Můžeš tě. Ježíš, on to natáčel. Je to retro. Teď to udělej. Ještě jednou, pořád do klečku. Ty jsi natáčit vlastně, že? Natáčím, no. Otrávený křik, Richarde, otrávený. Kuchni se na to jídlo. Podívej se, co jíš.
dvě holky. Vypadá to dobře? Vypadá to geniálně. Ty vole, nezvyklý mo. Tak ještě jednou na poslu. Hele, já nesněšte to všechno zatím, jo. Přesně takhle, to je ten výraz. A dělej a žerte. Pojď, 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 ještě, ještě, ještě. Dobrý. Tak Dané, skrč se, skrč se. Jo, skrč, no, skrč se a... To mi ho vyjde. Do kamery. Ale na to, na se trošku do kamery. Ale tu hubu normálně odevři. Normálně. A dívej se na kameru. Tak tady to udělej, teď. Ale má věc těma rukama, vole. No, to je dobrý. Uděláme poslední, ne? Počkat. Jakou? Hop, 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 gangnam style. Dobrý, dobrý. Já jdu vyfotit Danek, mě točí. Já tě točím, jak mě fotíš. A já vám to zkazím. Ne, to ne. No. Ty vole, tak tohle by byly dobrý záběry z Facebooku, kdybych spadl. Jo, počkej, už to točím. Ale fakt jako hodně to prožívej prostě. Jo, prostě musí být strašně drsný. Jo, s 10násobným zoomem ty vidím až do držky. Odzoomuješ to až ke konci, už to. Až po pauze. Ještě ne. Tykla se. Zoom! Jdeme na to. Kámo, já chtěl by to hudbu, jo? Tady, toč se na to. Dělej, toč to, toč to. To mě pozve. Jel sex machinama. Počkej, počkej, mohla by tam závěrečná pozor být ve vzduchu, ne? Mohli by tančit ve vzduchu. Nastupte si. Jo, no. Hej, Richarde, nechceš si natančit ve vzduchu? Jel sex machinatus. No, jel sex machinatus. No, už si to vzduchu povídat. To si to ustne. Vazlej, máslem, šunka, sír a ještě salám. Prostě bude pácnutej. K tomu jsem si dal papriku, ne? Si to trošku dozvat. Pak ještě okurci. A pak! Pak ještě trošku. Můžeme! Akorát prosím bez toho dítěte, jo? Děkuji moc! Hlavně Vindy improvizu svou domů, klidně to pořád to samý do kolečka. Úsměv, věstí, nadšení. Ne, to je jedno, kdo ty práci. To je, to ty děláš, to děláš. Ty vole, ta Vendy, Vendy dost dobrý. Jo, Vendy, fakt to je. To mě poser. Co vše, ty vole? Ježiši. A je po mobilu. Aha, ty vole. Pak si to dal na kopce, ale úplně vyskočila. Ale Klimo, dej to tam tak nějak za tej den. Dej to tam, no, dej to tam prosím tě se zvukem, jo, Klimo. Aby nás neslyšel ten, ten, který tady teďka byl před kamerou. Ne, tak to ne. Ne, ne, toho ten neumíš, jako ten Gangnam. Já to neumím, že jo, to skáka. Máš jít takhle, že jo. Koukej, hele. One, two, three, four. Jakoby ty jáš takhle, že jo? Když si vždycky přijáš, že to mám jednoho. Můžeš mít váhou na středu a jenom počítám. Nepso. Kokosy. On zhodí do ty díry určitě, ty vole. Vtáčení v 15.03.
uvidíme, jak to dopadne. Nějaké poznámky z natáčení. Filipe, trochu doleva. Dobrý. Tak to? Jo. Ježiši Maria, jsem... Ne, hejbl se to, budeme muset dělat. Nebudeme to říkat. Mám mít trénink. Dobrý, ještě jednou. No značky, rámy na značky. Značky nejsou. Tak si udělejte. Čas 15.05. Značky jsou. Dane, a řekl si to Gangnam Style? Martin, řekl to dost výrazně. Jedeme. Já jsem mu to předváděl, že jsem se jedeme. Musíš jako, že Gangnam Style. Jedeme. Výrazně to řekni na kačku, úplně. Opa Gangnam Style, jedeš. Zatím je to perfektní. Co si jako myslíš, že tady jdeš dělat? Hej, tak metro bych uzavřel, z toho se něco vybere. Můžeme prostřednout záběry, dáme si záběry odsaď. Teď jen na scénu, kterou vám ukážu. Na počal! Jsem vyčerpaný. Zeptej se jí, ona má nejlepší poznámky. Ale to je mluvčí, tady mluvčí. Můžeš něco dělat! Tady mám mluvčí, ona ti to řekne, co si o tom myslí. Nějak, co si o tom myslíte? Co o čem? No, o tom natáčení. Jo, jasně, nem to praktikovat. Já to zkusím, že byste šli dolů, zatím se budete no, trénovat. Přátelské objektí. Strč mu nohu levou mezi nohy. Láska na první pohled. Je to není úplně zbytečný, víš co? Ne, ale nejsou stejně, víš co, musím jim... Tak kdy to tam bude, určitě. Tak pojďte. Pustý. Já se tam... Já nevím, já musím být tak mezi něma, protože já se... Mám vám to ukazovat? Já nevím, ale já nevím, nevím, jak to tam je. Ach jo. To bude ještě dlouhý natáčení. Já mám vysokou koncentraci, ale nízkou distribuci. Co se jde? Jakože hodně, ale nedokážu to rozdělit. Ale myslím, že takhle se natáčí dvouhodinový filmy. No a vím, no, třeba dva měsíce, že jo? Jo. Zlezeme určitě a... A my natočíme, no tak jako máme natočeno asi 120 minut záběrů, je pravda, jo? Sexy ladies! Káčka to posunula! Ale už to udělají skoro všichni dobře, tak znova a ty už to dají všichni. Znova! Ten Dan? Tam, ten Dan tam nemá co dělat. Jakože ne, nemá co dělat, ale že tam nemá co dělat, ty vole. Pozor! Ale když Dan to dělá dobře. Nahrává tý čas, 15.21. Kamera je křivá. Počkat to. Nemůžu si pomoct. Máme pět minut, než odejde Kačka s filtrem. Máme jednu minutu, hej! Jo. Perfektní! Jdeš. Martine? Ano. Nechceš to natočit na schodech? Můžem no klidně, jestli si tam nezabiju. Já myslím, že by to bylo dobrý na schodech. My tam máme prázdné místo na tom chození. Na jakém chození? Na tom přicházení, jak tam kují. Máme protáhnutý záchod. To co máme? Tohle. Tam máme, tam je brandyská, nebo šprt, nebo něco takového. To je zabraní, každopádně. No jasně, to tam už je. Nech mě být dneska, už mě dneska nechme. Taky něco k tomu. Bude to skvělý. Bude to legendární. Bude to legendární, bude to nejlepší. Tak to je dobrý slyšet. If you know what I mean. Mimochodem je tady cítit tráva. Jo. Skoro, že ještě nevynalezli si asi tamhle. Tráva je nelegální. Co dělá? Nikdo to nesmí hlubit trávu a jestli takhle, píšu to na tý seduli. Zkuševní natáčení. Ten se vyzná. To provozuje. Cože? Že provozuješ těch té mechle. Já jsem si už někdo spíš volá. Vlastně. Ke konci se posunul. Ježíš to už ne. Ale je to dobrý. Pak to dáme ještě jednou a myslím, že to co? Že to stačí. Zbytečně se natáčí. Ještě nevím.
Ne. Já už nevím, co k tomu všemu mám říct. Nemáš to dneska. Bude to dobrý a to už jsem říkal, takhle dopadl na telefon, to jsem taky říkal. To tam není. Jo, ještě jednou. To je striptease, to je dobrý, to je stylový. To je vidět. Dan začal špatně. Kam dám? Hoďte to pryč. Schválně, víš co, abychom to nemuseli točit s tím šátkem tady, který tady nikdo nechce. Všichni chtějí vidět tělo, Alice. Jo, není to tam vidět, dobrý, nech to tam. Alice, chceme tě. Takže ty jde na mou stranu a jdeme domů. Já to nenahrával. Ty jste to posrali. Pravděpodobně jsem nenahrával ani to první, ale. Takže teď se snažte. Pořádně, kona. Klidně. Odvážnější a vedli si půjde lenou. No, já klidně půjdu jako. Ty nemůžeš, nejseš holka. Ty už hra bez tý písničky. Stylish. Tohle je poslední záběr celého natáčení. Jsem souhlas. A je to natočený, jo! Jo! Hurá! A si pořádnej pověk, 3, 2, 1, jo! Jo! Báro, poskytneš nám interview? Jo, řekni nám, jak je tvůj názor, ty to tvůj názor na tuto věc. Ty bys mohla mít něco, nějaký objektivní názor určitě. My už jsme to tak zpytovali. Nebo tady, paní Alice, poskytněte nám interview. Takže natáčení bylo velmi příjemné, opravdu, jako hodně jsem si to užila. A chtěla bych poděkovat celému štábu a děkuji moc, že mi dali tady tu roli a nedávej to prosím do pusy. Co mám říkat? Jo, můj pohled stačí, jo. Tak to je hodně dobrý. Tak je to dobrý. Teď jako já mávnu tou rukou a ty si klekneš, jo, a zmizíš, jo, tak 3, 2, 1, tak to bylo dobrý, to bylo dobrý. Nějaké poznámky z natáčení. Přišel jsem na to, jak plavu sepět. Tak jo, přišli jsme hodno pádlo. Jako bez prdele? Bez prdele. Takže dobrý. Tráva je nelegální. On je ve skutečnosti úplně nezajímavý člověk. Ale po hlavu už nejdu. Dan nechce navázat pohlavní styk s vodou. Si takhle jednou kurva vzal klíma pádlo a hodil mi ho do člunu, protože ho tamhle ten mamrd zničil. Ono to se mnou nejede. Ježiši Maria, ne, hejblo se to, budeme se to. Nebudeme to říkat.